obrovská radost, obrovská euforie. My jsme tenkrát samozřejmě slavili tak, že jsme běhali po tom hřišti, lítali, honili jsme, doháněli jsme toho střelce a povalili jsme ho a takhle nějakou takovou spontánní radost jsme tam vyjadřovali. Tak moje cesta k tomu profesionálnímu fotbalu, anebo k fotbalu vůbec byla poměrně složitá, protože já pocházím z malé vesničky, kde se fotbal jako takový ani nehrál. A když jsem ho chtěl provozovat, tak jsem musel jezdit do sousední vesnice. Fotbal mě to hrozně táhlo a já jsem nikdy ani na chvilku nezalitoval toho, abych si do té vedlejší vesnice zaběh, abychom si tam zahráli fotbal, abych tam mohl dát gol. Měl jsem něco, co mě předurčovalo k tomu, abych jakoby byl takovým velitelem nebo šéfem na tom hřišti. A možná i to mě vedlo nakonec k tomu, že jsem se stal nakonec spíš trenérem než kvalitním fotbalistou. Když jsme vyhráli titul s Baníkem, tak tam byly zápasy třeba na Spartě, který jsme dokázali zremizovat před vyprodaným stadionem. No určitě to takových gólů několik bylo. Jsme my se Spartou tahali s Baníkem jako na první místo a do dneska vidím právě ten první gól, ten druhý jsme dali ještě nějak později, ale ten první gól, který to rozhodl, dával Marek Heinz po akci Matušoviče z levé strany takovým náběhem, volejem. To byl velmi důležitý gól, který znamenal, že jsme my, myslím, tehdy potom se ujali už vedení a už jsme to vedení v té lize nepustili a dohráli jsme to do konce.